Vítá mezi námi pochopitelně především trenéra reprezentace Alojza Hanemčíka. Na úvod dovolte, abych omluvil Tomáše Krále a Martina Urbana, ale ty mají momentálně jednání výkonného výboru. O těch termínů se nám teďka zoufale nedostává. Pokud jde o samotný turnaj, tak jak víte, je to nejstarší turnaj Euro Hockey Tour. Poprvé se hrál jako cena zvěstí v roce 1967. Potom vystřídal několik různých názvů. Od roku 2006 je to Channel One Cup. Vedle té tradiční čtyřky účastníků se v minulosti účastnili třeba i výběry Kanady, Spojených států, Slovenska i klubové celky Winnipeg Jets a Quebec Nordic. Jeho historicky nejúspěšnějším účastníkem jsou domácí, ty vyhráli 32krát. Naposledy, to máme ještě v dobré paměti, to bylo v loni. Naše reprezentace, která je druhá nejúspěšnější, tak ho vyhrála 7krát, naposledy to bylo všem v roce 2002. Jinak, protože je to nejstarší turnaj Euro Hockey Tour, tak jsme na něm sehráli také nejvíce utkání. Celkem už jich bylo 176 a taková zajímavost je, že první branka, kterou na tom letošním turnaji střelíme, tak bude naší jubilejní 600 brankou na tomto turnaji, pokud vezmeme československou i českou reprezentaci. Další zajímavostí je to, že letos se teda bude hrát v Soči, bude se hrát ve velkém ledovém paláci, pochopitelně, že to bude pro všechny účastníky příležitost, jak si tamto prostředí osahat. My už teď víme, že na olympiádě se hrajeme ve velkém ledovém paláci všechny ty tři utkání v základní skupině se Švédskem, Švýcarskem a Lotyšskem. A potom se tam snad až na dvě výjimky hrají i všechny utkání těch dalších kvalifikačních soubojů, čtvrtfinále, semifinále a utkání o medaile. S tím souvisí i poněkud přísnější bezpečnostní opatření, s kterými se někteří z vás už mohli teď při akreditaci na tento turnaj seznámit. Tolik asi na úvod a teď už má slovo trenér Hanemčík. Takže já úvodem taky chci všechny pozdravit, taky jsem byl teď hodinu na výkonném výboru, kdy jsem informoval o cestě v Zámoří a o nominaci, kterou už máte na stole. Dohodli jsme se tady s tiskovým mluvčím, že vám to rozdáme vždy předem, aby se mohli dostatečně připravit na otázky a bude asi dobrý, když mi budete klást otázky, protože já bych četl teď sestavu, kterou máte před sebou, tak si myslím, že je zbytečný a poprosím vás o dotazy. Děkuji, tak já ještě jenom k programu toho vlastního utkání. Čekají nás tam dva ceremoniály. Bezprostředně před začátkem budeme gratulovat 85. narozeninám Gustavu Bubníkovi. Jak víte, on má hodně blízko i k finskému hokeji, takže nepochybujeme, že se připojí i finská strana. A potom na začátku první přestávky proběhne, jak už jsme informovali, uvedení čtyř nových členů síně slávy českého hokeje. Prezident svazu Tomáš Král a předseda návrhové komise Dominik Hašek uvedou do síně slávy jednak bývalého brněnského a kladenského útočníka Bohumila Proška, obránce Arnolda Kadlece a Bedřicha Ščerbana a Josefa Dovalila. To je k vlastnímu programu utkání. Co se týče srazu reprezentace, tak ten začíná v pondělí 16. Oficiálně v 17 hodin v Tipsport aréně v Holešovicích. Je tam jedna novinka, hráči nepůjdou na led, takže přístup k ní budete mít jako obvykle, to znamená tu hodinu před srazem od 16 do těch 17 hodin. Hráči si tam potom jenom zabydlí šatnu a odjedou se ubytovat. Naplánovaný v Tipsport aréně jsou dva tréninky, v úterý a ve středu, vždycky je to od 10 hodin dopoledne. Ve čtvrtek bude rozbruslení v O2 aréně, v 18.30 ve čtvrtek zápas s Finskem a v pátek v 9 hodin ráno z terminálu 3 se odlétá do Soči. Návrat je naplánován na neděli, zhruba tak na 8:30 našeho času. No a poslední informace, ta se týká prodeje stupenek. Očekáváme společně s agenturou BPA velmi slušnou návštěvu. Aktuálně bylo vydáno už přes 10 000 stupenek, říkám vydáno, 9 000 z nich už bylo prodáno. Ta zbývající tisícovka utkání se hraje v předvánočním období, takže je hodně orientováno na dětské diváky, jsou tam zvány dětské domovy a tak dále, ale týden před zápasem už je ta návštěva nad 10 000 diváků. Tolik na úvod a teď už prosím o vaše dotazy.
řekni mimo, já jsem to dnes pane Adamčíku, když bych zkusil říct, že na té, v té soutěžce je 7 až 8 hráčů, kteří mají reálnou šanci na Soči, je to dobrý odhad, nebo to číslo je někde jinde? Tak na Soči mají, mají možnost všichni ti, kteří jsou napsaní v širší nominaci. To znamená v těch 60 hráčích, které jsme napsali před vůbec ročníkem. Michal Bereník, dnes CZ, i s tímhle ohledem jste dělal tuhle nominaci, že to bude v Soči a že prostě je to poslední prověrka předtím, takže jste se snažil tam dát prostor co nejvíce lidem z toho širšího seznamu. Tak dá se tak říct, ale taky s ohledem na to, že po dvou letech, kdy jsme měli velmi dobré výsledky v Euraki Tour, přichází třetí ročník, kdy nehrajeme dobře, tak jsme hledali taky sestavení první pětky, protože minulé turnaje jsme měli vždycky čtyři pětky, které byly stejné, jestli první nebo čtvrtá. A žádná ta pětka nevzala na sebe zodpovědnost rozhodovat zápasy. Největší naší slabinou bylo dávat branky a právě proto jsme některá utkání prohráli. Takže jsme hledali složení zkušených hráčů. To znamená, dá se říct, že tři pětky budeme mít zkušené a jednu čtvrtou pětku budeme mít mladíků, kteří mají aktuálně nejlepší formy. Děkuji. Další dotazy? Zavolal mě jméno Petra Nedvěda, on je právě ten, kdo by měl dávat ty góly a přinést tu zkušenost, nebo proč jste nominoval zrovna jeho? Tak máme zkušeného tam Jardu Hlinku, máme Červinku, máme Petra Nedvěda, jsou to hráči, kteří by mohli vytvořit tu sílu, která ty branky dávat bude. Další otázky? Já jsem Šeský, aktuálně se, dobrý den. Chci se tady, se teďka vrátil z interní cesty ze Zámoří. Určitě už máte v hlavě předběžnou cestou, kolik teda je míst pro hráče z Evropy? Já bych se vrátil k tomu turnaji, který teď máme před dveřmi a hodnotil tento, no, mluvil k tomuto turnaji, co bude. Určitě ti hráči, kteří jsou tady napsáni a jsou v širší nominaci, mají o čem bojovat. Ona říká číslo nějaké, ono to číslo není směrodatné. Jsou tam hráči, kteří cítí, že by tu šanci mohli dostat. Samozřejmě máme dost hráčů VNL, kteří mají svou kvalitu. Ale já si netroufnu říct číslo, protože ani já ho nevím. Já bych vás taky chtěl poprosit, že jestli budete žádat nějakou informaci pak po diskuzi o Euraki Tour, o cestě v Zámoří, tak vám ji podám. Ale já bych se ke konkrétním číslům nominace nevyjadřoval. Ta nominace bude 7. ledna. Dneska se výkonný výbor usnesl na tom, že 7. ledna bude výkonný výbor a bude i tisková konference, která vám oznámí nominaci pro olympijské hry. Já do té doby můžu vnímat vaše sestavy různé, které mi předložíte, ukážete. Já vám to nebudu rozmlouvat, na to máte právo, ale já nemůžu dopředu prozradovat, já bych někteří hráči vystratili iluze o tom vůbec bojovat o Euraki Tour. Ti hráči, kteří mají zkušenosti z mistrovství světa, z Euraki Tour, určitě tu šanci mají a samozřejmě někteří hráči, jako je Kovář, Červenka, se jeví v ruské lize velmi dobře. Máme tady Jirku Novotného, máme Jirkla, máme tady Čáslavu, máme tady golmany, takže to je takový nějaký výčet hráčů, kteří určitě o nějaké ty pozice a nějaké ambiciozní šance mají. Děkuji, další dotazy? Já se ještě k Tomáši Kabelemu, tam byla zpráva, že měl hrát jenom snad v Praze, platí to nebo odletí do Soči? Je to tak, Tomáš Kabrle odehraje utkání proti Finsku a pak letí za rodinou, protože 3 měsíce je tady bez rodiny a má jediný termín, kdy zajede pro rodinu a přijede, takže ta dohoda mezi námi taková je. Prosím, Tomáš Kabelek, aktuálně CZ, v nominaci není Tomáš Rolínek, z jakého důvodu, že už vám Tomáš stačilo, jak se předvedlo v předchozím období, nebo už ho nepotřebujete testovat? Tomáš Holínek není v nominaci z vlastní iniciativy, zavolal, že netrénuje, hraje jenom zápasy, že má zánět podušek a že musí týden vynechat a že bude brát antibiotika. Takže v normální situaci Tomáš Holínek, pokud by neměl tento problém, tak by v nominaci byl. A co to pro vás znamená jakoby z praktického hlediska? No, že není v nominaci, jsem musel hrát.
Další otázky? V nominaci chybí ještě Petr Koukal, který je taky zraněný, má problémy s tříslím a krev v třísle. A v nominaci jsme uvažovali o Rotovi, který je v postavení beku v lize hodně vysoko, ale Rot má problém s třísly a Rot pár utkání nehrál a ještě netrénuje, takže právě proto se ani Rot neobjevil v sestavě. Tady si máte nějak vymyšlené, kteří budou manžiče gol, oni jsou dva na tři zápasy, jestli máte dopředu rozhodnuto, koho chcete na koho poslat, nebo si to nějak vyvine podle momentální formy. Tentokrát budu sdílnější, než jsem vždycky říkal, že to ještě vám řeknu pak po tréninku. Situace je taková, že chceme dát dva zápasy Salákovi, jeden zápas Kovářovi z důvodu toho, že Salák minule nebyl. A je pravdou, že tito golmani se ukazují o místo na samotné olympiádě. To znamená, že pokud se nezmění nic a zdravotně budou horva v pořádku, tak by měl začít Kovář proti Finům a Salák měl chytat další dva zápasy. Prosím, další dotazy. A je tato dvojice brankářů tak jako nejreálnější, která by do toho Soči mohla jít vedle Ondřeje Pavelce, kterou už jste předně avizoval, že byste ho rád vzal jako jedničku? To si netroufnu odpovědět. Já si myslím, že v nominaci ještě Pánek, který, jdeme tomu, minulý odchytal jenom jedno utkání, ale jeho výsledky v ruské lize jsou velmi dobré. V nominaci samozřejmě počítáme s golmanem číslo 1 s Ondřejem Pavelcem, ale nezapomínáme ani na Mrázka. Na farmě chytá velmi dobře a kdyby v jiném týmu dostal šanci chytat NHL, tak určitě by ty výsledky taky ukázal. To znamená, já bych vůbec tu nominaci golmanu neuzavíral. O jednom golmanovi jsme přesvědčeni na být číslo 1 a to je Ondřej Pavelec. Řekl těm dvěma starším hráčům, Jakovi a Nedvědovi, jestli se s nimi nějakým způsobem mluvil a snažil se jim třeba ukázat tu roli v týmu, nebo jestli si tady schopný veřejně říct, jakou tu roli v týmu jim vlastně přisoudit. Pro té Uhlinky je to návrh po velmi dlouhé době. Jarda Hlinka předvádí velmi dobré výsledky a sám má zájem reprezentovat. S Petrem Nedvědem jsem mluvil, s Jardou Hlinkou mluvil Slava Lenner. A samozřejmě, jak jsem tady naznačil, vím, že naši hru kazí produktivita a právě proto chceme sestavit první útok Nedvěd, Hlinka, Červenka. Jsou to hráči zkušení, jsou to hráči, kteří typologicky prostě si umí vyhovět, góly umí dávat, navíc začíná v hokeji nerozhodovat věk, ale výkonnost, takže jsme tak udělali. Když vezmete, že v sestavě pak je Zámorský, Nosek, Koukal, Buchtele, je tam Vincaur, takže ty mladí hráči tam máme taky dost a myslím si, že máme tým, který dá šanci nejvíce mladým hráčům, že ty týmy takto postaveny nebudou, že tam ty týmy budou postaveny tak, že bojují o olympijské postavení. Děkuji. Další otázky? Pokud už žádné otázky nejsou, trenér vám pochopitelně bude k dispozici po tiskové konferenci, jenom prosím kamery, rozhovor tady před tabulí. Já jenom tři takové technické informace. Akreditace na to utkání s Finskem tady v Praze dneska je poslední termín, takže pokud jste se neakreditovali, tak vás poprosím, učiňte tak v průběhu dneška. Tiskovka velká, nominační olympijská, slyšeli jste 7. ledna. Výkonný výbor obvykle zasedá o 10 hodin, takže bude muset být někdy potom, přesnou hodinu vám dám vědět. A poslední věc, chtěl bych vás pozvat na toto pondělí 16. na v 1 hodinu bude na svaze ulice prvního pluku tisková konference k nominaci na mistrovství světa hráčů do 20 let. Zúčastní se trenér Miroslav Přerost, manažer týmu Petr Komerc a kapitán reprezentace do 20 let Petr Šidlík. Děkuji.